Když kuřimský malíř Rudolf Kondej hledal 23. prosince 2010 další motivy Chučic pro namalování několika děl z této obce pro svoji výstavu uskutečněnou v roce 2011 v kulturním sále obecního úřadu, tak jeho oči a duše laskaly zdejší krásnou krajinu a obec. To však nevěděl, že zde v Chučicích je další umělkyně, tentokrát je hudební, Petra Punčuchářová, která okrášluje svou působností především s dětmi atmosféru této obce. Dámy a pánové, vám všem, kteří jste si našli cestu sem do malého sálu kulturního domu v Chučicích, na vernisáž obrazu pana Rudolfa Kondeje, kterého zde spolu s manželkou srdečně vítám. V tom potkám v noci anděla. Pohladil moji smutnou tvář. Chučice leží v oblasti Boskovické brázdy na kraji přírodního parku Podkomorské lesy. Obec spadá do vyššího správního obvodu města Kuřimi, když oba spojuje nejen okresní silnice a po ní jezdící autobusy, ale i potok Kuřimka. Obec je povětšinou v údolí, na jehož jihovýchodní straně leží masív Kuňky. Tam se rozprostírá velká kuřimská obora. Jsem to já, kdo nerad prohrává, kdo jde dál napříč obava. První dochovanou zmínku o Chučicích v listině markraběte Přemysla, pozdějšího krále Přemysla Otakara II., ze dne 4. listopadu 1235 však nelze hledat ve zdejší poměrně moderní kapli, ke které byl zcela nedávno vybudován důstojný příjezd. V letech 1911 až 1936 procházela Chučicemi železniční trať Kuřim Veverská Bytýška. To si každoročně připomínají občané železnicí z propojených obcí Kuřimi, Moravský Kníc, Chučic a Veverské Bytýšky. Pro moravskoknínické Vrabčáky složil skladatel a písničkář Pavel Helán z Kynic také železnicí opěvující píseň, která posiluje pouto obcí ležících na Kuřimce a združených ve stejnojmenném mikroregionu. A parku Osvobození vede vedle zdejší chatové oblasti křížová cesta, která pokračuje Kuňkami s kapličkami až ke studánce, kde pramení pitná voda.
neotrávila ani pana starostu, který je na Chučické radnici již čtvrté volební období. A toho lidi využívají i na pití, jo? Jinak, ta voda je skutečně kvalitní. Kohoutek na fojte a teče. Hrnek tady. Jo. Naprosto čistá pitná voda. Jo. Ta voda je k pití. Dobrou chuť. Voda je vynikající. Jo. Cílem a smyslem a snahou obce je, aby toto poutní místo zůstalo v takovém stavu, v jakém nám ho naši předkové zanechali i pro další generace. Pro obec Chučice není ovšem studánka hlavním zdrojem pitné vody. Tím je obecní vodovod, jenž je připojen na společný vodárenského svazku Bítežsko už více jak 40 let. Jeho studny jsou v údolí kolem Bílého potoka nad Veverskou Bytýškou. To se splaškovými vodami to bylo horší, neboť kanalizace je v obci vybudována s pomocí dotace programu ROP Jihovýchod v posledních 5 letech, přičemž odpadní vody jsou sváděny do společné čistírny ve Veverské Bytýšce. Do té doby splašky velmi často tekly nejen do domovních septiků, ale i do Kuřimky a následně do nedaleké brněnské přehrady, ležící na řece Svratce. Průběžně po dostavění kanalizace jsou prováděny i další úpravy v obci, například úpravy parku a výstavba parkovišť a chodníků na Sentické, nebo také spojovací chodník mezi místní základní školou a fotbalovým stadionem. Obě nemovitosti v minulých letech prošly významnými proměnami. V případě objektu základní školy došlo k rekonstrukci topení, fasády, ale i celkových rekonstrukcí vnitřků tříd a kabinetů. Nakonec bylo vybudováno i dětské hřiště pro zdesídlící mateřskou školu. V případě stadionu ten doznal oproti minulosti též výrazné změny odvodněním hřiště, zavedením zdroje vody na zálivku trávníků a rekonstrukci šaten s bufetem. Bufet je obzvlášť využíván při pořádání různých společenských akcí pro dospělé i děti, které pořádají místní spolky. A spadný, a vyspávky, budem! Pěkný místo, Tomáš Júza! Ale dětské a společenské akce nejsou pořádány v obci jen na fotbalovém stadionu, ale značná část, pokud nepotřebují střechu nad hlavou, jsou uskutečňovány po celé obci. Například, když odletí před velikonocemi zvony Chučické kaple povýšení svatého kříže do Říma, s velkým nadšením je zaskočí děti se svým tradičním hrkáním po celé vsi.
to hltání končí u hřbitova a poté se ještě děti vyfotí u pomníku osvoboditelům Chučic na kraji obecního sadu, o němž již byla zmínka v souvislosti s křížovou cestou. Dobrý. Takže zvony to nahradilo plně? Jo. Jinou velkou akcí jsou místní májové hody, které využívají nejen celou obec, ale následně i prostor před kulturním domem a sál kulturního domu. Chlapče, kam jdete? Pro Richtářovi, pro hodové právo. No to už tady jsme od 12 hodin. A jestli myslíte Richtářa Ivoša, tak on pořád chodí od zrcadla k zrcadlu a neví co na sebe. Nespletli jste si, nešli jste už za nějakou to svo stárko, nebochali jste na vrata tady u nás? Ne, to počká dneska večer. Protože to bylo rozsekaný na třísky teda. Musí krožit pokračování kupředu k těm chučickým hodům. Můžeme opět už něco sír. Chodě, teď máš pomáhat. Musíš splnit takový drobný úkol. Víš, co je potřeba nahoru, když přijdou hosti, talířů, hrnců, hrnečků, skleníček a podobně, a nikdy se nedostává. A ty bys měl teda taky nějak přispět. Tak víš co, ty nám tady vyrobíš nějaký hrnek na víno. Pojď tady sem. Tak vidím, že jsi šikovný. Tak abych to zkusil, jestli to potřeba, ne? Tak to vyzkoušíme. No, jako, zkusil. Hej! Jo! Protože Kulťas už to vypadá, že máme půjčené, tak hlavnímu stárkovi předám vám právo na Chučický hody. Paragraf trdlo. A předám vám slovo starostovi. Pěkné odpoledne vám všem, kteří jste přišli na Chučické hody. Trošku nás zaskočilo počasí, ale těch pár kapek nám snad náladu nepokazí.